A já vás vítám v dalším díle Dead Islandu, já jsem Double.cz a proč tam ten díl jsem takhle rychle to, protože on už byl 20 minutový, než by se uploadnul, to by trvalo trošku déle. Takže já se budu snažit, by byly tak nějak kolem 17 minutový, 18, ale budou každý den, doufám. Takže, ale až bude škola, to bude těžší. Takže uvidíme, no. Protože já se budu muset učit. Vůbec to nebudu stíhat ten počítač. Příště se na něj asi dokonce vyseru. Poprvé za život. Když to pr... A uvidíme teda, jak teda... s tím opravářem, jestli se mi to povede nebo ne. Ale budu to muset vypnout, zapnout. A nebo uděláme jiný úkoly. Takže tady máme nějakého debila. A máme tady znova, dobrý, to se hodí. Tak. A tam nejsou bugnutý. Nějaký lenivý sračky. Do prdele. Ty jsi mi teda překvapil. Kde je ten, tak takhle stojíš. Tak. Tak teď poběží. Tak. Máme to auto. Dobrý. Someone else is alive on this island? They can't help what they are. They sick in the head. I showed some compassion. I got bit. By tomorrow I'll be one of them. Got maybe 6 hours left, probably less. But until then, I can still do some good, right? What do you want this thing to be? A rolling fortress, a homemade tank. I can add some armor or whatever. You want me to give it a try? So sad, go party. I'ma try. Now you're talking. Make it so those bastards don't interfere, and I'll pimp your ride. Damn straight. Tak určitě. Já si vemu tu krásnou sekaničku. Tak jo, no. No, to právě že asi láká. Ale e-mail. Ale ne. Come on, bitch. I like you. Oh, shit. Kdo půjde první? Push! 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 Oh, fuck yeah. Come on, bitch. Come on. Push! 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 Ne? Come on, bitch! I like you! No a teď si tady ukáže, kdo je tady nějaká svině. Chcípni! Hej! Bláho, jsem se od ním odrazil. Ty bláho, tak je knockout. Come on, bitch! Ale to prdele. Nech mi minutku vydechnout se. Mě taky pokosila, co? Jsi žusy? Pojď. Pič.
Mám teďka čas zabít? Mám čas zabít? Ty vole, chudák. Počkej, já se si trošku spletí skonka. Odkud se berete? Boom. I'm done. It'll have to do. Dude. Brmbátko. Hey, there's one more thing. My daughter can't stay here. What? Soon I won't be in my right mind. I don't want to hurt her. We'll take her to the lifeguard. He can't protect her. Not like you can. I want you to take her. Sorry, Bubba. No way. Hey! Is this what you need? Then give me what I need. What are you saying, Dad? I'm not going anywhere. No, honey, listen to me. You have to, honey. There's nothing for you here now. I'm not leaving you. Look at me. Look at me. I love you. And this is how I want you to remember me. You promised me you'll take care of her. She'll come with us. Dad, no! Dad! You go on now. And don't you lose hope. Live your life. I love you. Bylo to jde jak rychle. Tak, teď budu muset. Tak tady to udělám, ať mám víc místa. A budu mít regeneraci větší. Teď komu mám mít? Tady ty, jo? Okay, no. Mom always wanted to come back here, but she never got the chance. We settled here after her death. The island helped him forget, and he poured his heart and soul into it. This is where my heart is too. So, if we're supposed to help someone, let's just do it. Lejte potromy léky zbraně mimo středisko. Vezměte Jenna a jdete do obtížnosti velmi nízká. I'm up for it. All set? Let's go. I say we check out the church first. Anyone still alive would probably go there. I would. Kdyby se toto hrálo ve čtyřech? Je to větší paráda, jo. Andadadad. Věra, někdo se řídí. Bum. Říkám, mám jec. Kam mám jec? Už máme jec tam, jo, teda. Do koho ty, jo? Už. Mula, hehe, to fakt dobrý beranidlo. Fuj, tady někdo smrdí. Oh shit. No čumíš to, jako bym pěkně řídit, hehe. Hej, nice, to fakt pomáhá to beranidlo. Jsem se tam píchl dokonce já. Tak se mějte vy tady vy dva tady dole, jo? Tady jsem vám pomohl, doufám, že už nežijete. Se byste už neměli.
Jede na skokánek. Neboj se. Zabezpečí se mnou. Policie, A já se taky už nepřišel. Ale ne, já slyšel tam toho debila. Tak jo, jdem to vyrazit. Act 2. Peklo v ráji. Hell jo. Tak teď ještě uděláme těžkou misi. Která je hodně těžká. Teďka vlastně budeme potřebovat i molotov koktejlem, jestli chceme jako nějak přežít. A máme tady ukázku, jak jdeme k tomu kostelu, takovou krátkou. Problém je, že s tím autíčkem už dlouho nepojedeme. To zemětřesení uvidíte tady. Mě se malo se stvořilo, to je to monstrum. Mě je fakt zajímalo, jak se stvořilo. Tak tobě něco dám. A dám ti. Revolvera, asák. Takhle. A to by mělo být ještě něco. Nenecháme, neboj. Jenom ty musím vzít do ruky molotov koktejlek. Místo čeho? Srpu. On se rozběhne teďka proti mě. Běž do prdele! Kurňa. Do prdele. Pí, máme ho. Kde je ten debil? Co děláš? Maybe you can figure out how to silence those blasted bells. The lifeguard said you'd be coming. One of ours, possessed by a demon, locked himself in the belfry. Please help us silence these bells. They are calling to the devil's disciples. Tak pojď. Zombík si jde pro tebe. Kukadlo! Do prdele běž, jo? Jeba, ten je těžký chuligán. Udělám to jednoduše. Víš co, promiň kámo. Ale měj se. Nechoď ke mně. Takovýhle tlačítko. Toxin. Mě se mi hodí. Ale počítač vám tady funguje. Pojďte ne. Jdeme si zahrát hry. Jako Dead Island. Tak ne no. Promiňte. Přijím vám se tady. Toho dobře dostat to jim ne. Thank you. You saved us. Those demons nearly pushed their way into the church. And Frank, his soul was lost to the beast.
Slodím dveře. Jo, to si pamatuju toho brutálního palcáta, ten má velkou sílu. You need supplies, food, medicine? I'm sorry. You won't find much unless you know where to look. I will help you. But only if... Yesterday we lost our water supply. Two brave souls left this morning to check the pump station. They haven't... Now, okay, what the hell? Can you find out what happened? Pokusit se. Very least turn the water back. Voda je zapnutá, ale teče. Myslím jako, že teče jako svých těch. Tak jdem si vylepšit teda tady to. Má to cenu? Jo. Tak. Oh, pěkná. Pěkná. Doufám, že vydrží co nejvíc. A... Brutální palca dáme místo... Tady toho. Taky pěkný, že? No, I believe you might be able to do this for me. When the madness started, I was able to evacuate here, but... My wife and daughter, they didn't make it. Someone told me they saw them out there, half dead, half alive. God knows what they are, but they are no longer my family. Please, this is not easy, but I would like you to lay them to rest. To stop their suffering, yeah? They deserve peace, not this. Will you do it? How can I say no? Thank you. Here is a photo of them. Please. Make it quick. Okay. Okay. They brought me along to prove it. Can I? We were attacked by the infected last night. I managed to get. To start you need some posters. If you can put them up around. No. Oh, I don't want him worrying about me. Holy mandre. Please, don't walk away from me. Nechám. Všichni mi tady chcete pomoct, ale já mám smůlu, protože teďka ukonču díl. Tady sedíš, dobře, tak tady seš v pohodě. Ty asi nevnímáš co, ty už jsi asi trošku nakažený. Já zavřu dveře. Ok, ok, do ní, tak si teda mějte, já se s váma loučím a... Není. A mějte se, čaues.